no, tak ukaž mi to. Dívej, Diano, Juča nechce prohrávat proti nám. Chce taky atleta. Jsem v šoku. Ježiš, holky prostě ho oblíkla do obleku, co je za problém? Ne, Lejlo, viděla jsi, co Julča napsala pod ten příspěvek? Můj kluk je nejlepší, porazí všechny atlety na škole. Jo, to je fakt divný. Divím se, že oblíkla Artema do obleku. A nejzajímavější je, že ten oblek se neprodává v normálních obchodech. Poslyšte, holky, je možný, že Julča ukradla ten oblek? Holky, musíme to zjistit a zainvestigovat. Páni holky, vypadá to, že na škole budeme mít novýho super atleta. Holky, je mi to fakt líto. Už tak chtějí všichni být jako my a teď si ještě hledají atlety. Jo, na ty je fakt těžký být populární. Všichni tě prostě kopírujou. Doufám, že Zuza a Maruška dneska neoblíkli svoje kluky jako atlety. Ach ne. To je to jediné, co teď potřebujeme.